Vážené členky a vážení členové akademického sněmu, vážení hosté, dámy a pánové, scházíme se zde po několika málo měsících, což je relativně krátká doba, která uplynula od zasedání akademického sněmu v prosinci minulého roku. Byl to relativně krátký časový úsek, ale byl opravdu bohatý na události. Na obrázku je vidět schéma toho, o čem budu mluvit. Nejprve se zmíním o tom, jak jsme naplnili usnesení minulého akademického sněmu, pak budu stručně komentovat činnost akademické rady a vybrané významné výsledky naší odborné práce a v závěru bych ráda uvedla několik obecnějších poznámek k perspektivám dalšího rozvoje vědy a výzkumu v České republice. Dámy a pánové, podrobnou zprávu o všech záležitostech, jimiž se akademická rada zabývala v prvním čtvrtletí letošního roku, jste obdrželi v písemných podkladech. A další konkrétní informace o našich hlavních aktivitách v loňském roce naleznete ve výroční zprávě Akademie věd. Tady se pokusím připomenout jen to nejpodstatnější. V návaznosti na zasedání prosincového akademického sněmu akademická rada schválila usnesení k aktuální situaci v oblasti vědní politiky. V souladu s tímto usnesením jsem o závěrech sněmu informovala na osobním jednání pana premiéra a současně nového předsedu Rady pro výzkum, vývoj a inovace, tedy RVVI, pana Andreje Babiše. Panu premiérovi jsem předala základní informace o oblasti vědy a výzkumu v České republice, o Akademii věd a také návrhy Akademie věd k programovému prohlášení vlády. Dále jsem se pokusila ho přesvědčit o tom, aby zajistil kontinuitu činnosti RVVI. Mluvili jsme také krátce o hodnocení výzkumu a o metodice 2017+, budu mluvit později. Vzhledem k tomu, že z posledních jednání RVVI i z vyjádření pana premiéra vyplývá výrazný zájem o výzkumná centra vybudovaná z operačních programů Výzkum vývoj pro inovace a také o velké infrastruktury, bych si dovolila uvést pár skutečností, které velmi často jsou zaměňovány. Centra výzkumu, vývoje a inovací, které vznikly za využití evropských strukturálních fondů, představují takové kapacity, které dané hostitelské výzkumné organizace využívají primárně pro realizaci vlastního výzkumu, vývoje a inovací. Zatímco velké výzkumné infrastruktury naproti tomu jsou kapacitami, jež hostitelské výzkumné organizace neprovozují pouze pro vlastní výzkum, ale také jako infrastrukturní službu pro využití všemi ostatními uživateli. Jde tedy o komplementární projekty. Každý má zásadně jiné poslání, tudíž jejich hodnocení musí mít různá kritéria, odlišná kritéria, financování má různé formy i zdroje a také jejich dlouhodobé perspektivy jsou velmi odlišné. Jakákoliv smysluplná analýza těchto celků vybudovaných z evropských peněz proto musí ty výše uvedené skutečnosti vzít v úvahu. A my se v tomto směru velmi snažíme přesvědčit především Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, že tu smysluplnou analýzu nelze provést tedy bez účinné spolupráce s těmi příslušnými zřizovateli nebo poskytovateli. V tomto smyslu povedeme další jednání i s panem premiérem a s věcně příslušnými členy RVVI. Byla jsem proto velmi ráda, že koncem března pan místopředseda rady vlády, docent Karel Havlíček, navštívil laserová centra Eli Beamlines a Highlights Dolních Břežanek a velice podrobně jsme diskutovali možnosti jejich financování i dlouhodobou udržitelnost. A musím říct, že pan místopředseda tam strávil zhruba 3 až 4 hodiny a opravdu jsme ta centra důkladně prošli a zájem z jeho strany byl velký. Já bych tolik jenom řekla k plnění usnesení minulého akademického sněmu. Jak už jsem uvedla, výsledky naší práce za rok 17 dokládá pravidelná výroční zpráva a já bych v této souvislosti chtěla moc poděkovat všem kolegům a zaměstnancům Akademie věd za jejich výbornou práci. Mnoho času jsme speciálně v prvním čtvrtletí tohoto roku věnovali přípravě rozpočtu Akademie věd na rok 19 s výhledem na léta 20 a 21.
pozitivní zprávou a trošku cynicky se mi chce říci, že jednou z mála pozitivních zpráv je, že aktuální návrh RVVI respektuje střednědobý výhled státního rozpočtu pro rok 2020. S politováním, velkým politováním musím konstatovat, že pro letošní rok, to znamená rok 2018, došlo přímým zásahem vlády, a to bez projednání v RVVI, ke skokovému krácení celkových již parlamentem schválených výdajů na vědu a výzkum pro všechny složky výzkumu a vývoje v České republice a pro Akademii věd to znamenalo podle návrhu vlády minus 200 milionů. Nakonec tedy se nám podařilo přesvědčit ministerstvo financí, že je to pouze minus 100 milionů korun. S tímto postupem jsme vyjádřili zásadní nesouhlas, vyjadřujeme ho stále a povedeme další jednání, abychom tento nepříznivý zásah zvrátili. O dalším krácení výdajů na vědu a výzkum na rok 2019 v celkové výši 1 miliarda korun rozhodla RVVI koncem března tohoto roku. Jak je z aktuálního obrázku zřejmé, Akademie věd výši institucionálních výdajů, tak jak je navržena Radou vlády na léta 2019 až 2021, velmi nesouhlasí. Na rok 2019 požadujeme oproti schválenému střednědobému výhledu navíc 82 milionů korun a na roky následující 312, respektive 326 milionů korun. To jsou ty červené sloupečky, co jsou na obrázku. Tady chci zdůraznit, že ten náš požadavek není jen tak, je velmi dobře zdůvodněný a především je zcela v souladu s prohlášením o stabilizaci systému VAVAI v České republice. Připomínám, že tohleto prohlášení bylo podepsáno koncem května loňského roku panem vicepremiérem, tehdejší ministryní školství, mládeže a tělovýchovy, předsedou České konference rektorů a mnou. Jistě v tomhle případě nejen za sebe chci vyjádřit naději, že příští vláda České republiky bude usilovat o kontinuitu podpory v oblasti vzdělávání vědy a výzkumu tak, aby bylo zajištěno plnění tohoto prohlášení, protože příprava toho prohlášení má za sebou logické uvažování a logické konsekvence a to prohlášení nebylo podepsáno jen tak, to má své zdůvodnění. A byli bychom velmi neradi, aby se opět opakovala situace zhruba před měsícem, mám na mysli to skokové krácení, protože bylo z našeho pohledu naprosto nekoncepční, nikdo nám ho řádně nevysvětlil, nebylo projednáno RVVI a nebylo spojeno s žádnou nepředvídatelnou událostí typu živelní katastrofy nebo něčeho podobného. V takovém případě bychom to samozřejmě pochopili. O dalším vývoji těch rozpočtových jednání samozřejmě budeme informovat. Nejdéle na podzimním akademickém sněmu, ale myslím si, že nějakým způsobem jiným i dříve. Já bych se teďka dostala ke klíčovým agendám Akademie věd. Klíčovou agendou je jistě realizace strategie AV21. Myslím si, že v té své základní orientaci na společensky závažná témata je naše strategie úspěšná. O tom svědčí i dosavadní výsledky některých výzkumných programů, většiny výzkumných programů v rámci strategie. V minulém roce jsme zařadili dvě nová témata, voda pro život a genetika a epigenetika do rámce již existujících výzkumných programů strategie. Schválili jsme, řekla bych konečně, směrnici o výzkumných programech strategie AV21 a snažili jsme se o takovou podobu směrnice, která by byla rozumným kompromisem mezi někdy velmi protichůdnými názory jednotlivých koordinátorů. Ale nicméně ta směrnice zpřesňuje cíle strategie AV21, stanovuje pravidla pro práci koordinátorů a řešitelů nebo upřesňuje pravidla pro práci koordinátorů a řešitelů jednotlivých výzkumných programů i způsob čerpání finančních prostředků tak, aby to bylo v souladu i s novelou zákona o rozpočtových pravidlech. Strategie nově bude řízena osmičlennou radou, která letos zhodnotí výsledky všech jednotlivých výzkumných programů i přidružených aktivit za léta 2015 až 2017, s tím, že samozřejmě toto hodnocení bude mít dopad na financování těch jednotlivých výzkumných programů. V oblasti průběžného hodnocení aktivit našich ústavů bych chtěla zdůraznit, že Akademické radě byla předložena zpráva o kontrole plnění programu výzkumné činnosti pracovišť Akademie věd v letech 2012 až 2017 a analýza hodnocení výsledků výzkumných organizací v roce 2016.
jsem velmi ráda, že naprostá většina ústavů splnila předpokládané výsledky i cíle za celé sledované období. Akademická rada současně podpořila do budoucna záměr zřídit mezinárodní poradní sbory, pokud už je ústavy nemají, s tím, že by ty mezinárodní poradní sbory samozřejmě se mohly účastnit nebo přispívat i k hodnocení, vnitřnímu hodnocení jednotlivých pracovišť. Dovolila bych si v téhle souvislosti také připomenout, že Akademie věd jako jediná instituce v České republice pravidelně v pětiletém cyklu a v menší míře průběžně hodnotí výkonnost, kvalitu, potenciál i perspektivu svých vědeckých týmů i pracovišť, a to za účasti zahraničních posuzovatelů. V roce 2020 se bude konat další hodnocení našich pracovišť, to velké hodnocení, a jejich týmu a jeho přípravě se již nyní plně věnujeme. Doufáme, že bude kompatibilní s metodikou 2017+. Z naší strany se o to budeme velmi snažit. Akademie věd novou metodiku vítá, a to hlavně proto, že se zdá, že tam konečně dojde k odklonu od velmi problematického takzvaného kafemlinku, který, jak víme, byl založen na mechanickém součtu jakéhosi bodového hodnocení jednotlivých výsledků, ale de facto vůbec nehodnotil perspektivy pracovišť a výkon pracovišť jako, a smysl pracovišť jako celku. My si myslíme, že oborově založené multikriteriální hodnocení výzkumných organizací mezinárodními panely, rozdělení výzkumných organizací do tří základních segmentů a vyvážené, rozumné použití bibliometrie považujeme za správný rámec nové metodiky hodnocení. Doufáme, že ta nová pravidla budou brzy uplatněna v praxi, ale bohužel v poslední době se čas od času setkáváme i s takovým právním výkladem příslušných paragrafů zákona o podpoře výzkumu, vývoje a inovací. Podle něhož prý nelze hodnotit výzkumné organizace, ale pouze jednotlivé výsledky. Musím říci, a to tady říkám s plnou vážností, že toto považujeme za naprosto nelogickou interpretaci a tento přístup považujeme i z hlediska našich zkušeností a dlouholeté praxe za naprosto nepřijatelný. Pokud jde o spolupráci s vysokými školami, to je radostnější kapitola. Akademie věd uzavřela další tři dohody o spolupráci při uskutečňování doktorských studijních programů, a to s Jihočeskou univerzitou v Českých Budějovicích, Západočeskou univerzitou, Západočeskou univerzitou v Plzni a Ostravskou univerzitou. Již v polovině loňského roku jsme podepsali dohodu s Univerzitou Palackého v Olomouci. K podpisu jsou připraveny příslušné dohody s Masarykovou univerzitou v Brně, a to včetně memoranda o spolupráci a smlouvy o výměnných pobytech vědeckých pracovníků. Podepsali jsme memorandum o spolupráci s Univerzitou Karlovou a myslím si, že už jsme jenom krůček od podpisu příslušné dohody o uskutečňování doktorských studijních programů s Univerzitou Karlovou, a ten podpis je připravený na konec května tohoto roku. Při spolupráci na doktorském studiu nám jde zejména o to, abychom podporovali konkrétní formy spolupráce mezi pracovišti Akademie věd a jednotlivými fakultami vysokých škol. A samozřejmě se hlásíme ke své odpovědnosti za přípravu mladé vědecké generace. Z těchto důvodů budeme v budoucnu také usilovat o rozšíření takové spolupráce se zahraničními vysokými školami. V oblasti mezinárodní vědecké spolupráce musím konstatovat s radostí, že máme velmi korektní vztahy se všemi partnerskými institucemi z celého světa. Jako příklad z poslední doby bych uvedla rozšíření vědecké spolupráce s Izraelem. Byla vypsána tři kola výzev zaměřených na rozvoj vzájemné spolupráce. Ta kola byla mimořádně úspěšná, a to mimo jiné i díky pomoci české vědecké diplomatky v Izraeli, paní Dalany Mikolášové. I když tu není, tak jí takto děkuji. Konkrétní údaje jsou vidět na aktuálním obrázku. Do výzev se zapojil velký počet ústavů ze všech tří vědních oblastí Akademie věd. A my v budoucnu máme v plánu organizovat společné konference s Izraelskou akademií věd a umění a budeme se snažit o další rozvoj česko-izraelské vědecké spolupráce. Nicméně stěžejní oblastí pro nás zůstává zapojení do evropského výzkumného prostoru. V operačním programu Výzkum, vývoj a vzdělávání jsme se zapojili do činnosti plánovacích komisí a monitorovacích výborů. Připomínkovali jsme nastavení výzev a jejich evaluaci.
V souvislosti s přípravou nového již 9. rámcového programu Evropské unie pro výzkum, vývoj a inovace jsme se podíleli na zpracování společného stanoviska Akademii věd zemí Vyšegrádské čtyřky k tomuto programu a současně plánujeme, že budeme aktivní i v komisi, kterou zakládá teď Ministerstvo mládeže, školství a tělovýchovy. Snažíme se, aby nastavení tematických priorit toho budoucího rámcového programu co nejvíc reflektovalo zájmy pracovišť Akademie věd a samozřejmě i našich vysokých škol, tady jsme všichni na jedné lodi. O našich aktivitách v této oblasti jsme počátkem dubna informovali i zástupce Evropské komise pana Aleše Fialu z oddělení výzkumných infrastruktur Generálního ředitelství pro výzkum při Evropské komisi. Připomínám, že v rámci našich aktivit a podpory excelence jsme navrhli a schválili novou formu akademické prémie, takzvané říkáme tomu programu Lumina Quaeruntur. Tento program by měl nahradit fellowship Jana Evangelisty Purkyně a měl by podporovat především mladší generaci vědců a také velmi kvalitní vědu. Ta podpora by měla být určena zejména perspektivním výzkumným pracovníkům pro zakládání nových vědeckých týmů a ten projekt vědecký, který je s tím spojen, by měl umožnit rozvinout buďto koncepčně nová témata, významně posouvající hranice poznání, to znamená ten, řekněme, základní výzkum, a nebo by měla směřovat ke společensky důležitým praktickým aplikacím. Chceme tu podporu udělovat na dobu 5 let, může být jedné osobě poskytnuta pouze jedenkrát a ta osoba nebo ten ústav může žádat až o několik milionů korun na jeden rok. Nyní bych řekla několik vět k naší popularizační a propagační činnosti. Velmi nedávno se konala v pořadí 5. slavnostní přednáška na Žofíně. Byla to přednáška v rámci cyklu přednášek Akademie věd České republiky Špičkový výzkum ve veřejném zájmu. Byla to velice hezká přednáška o nových možnostech léčby rakoviny. Dále bych zmínila aktivity výstavní síně Akademie věd, Galerie věda a umění na Národní 3. S velkým zájmem se setkal již 13. ročník projektu Otevřená věda pro středoškolské studenty, kde počet přihlášených 10x překročil kapacitu projektu. Ráda bych pozvala všechny příznivce vědy a bádání na 4. ročník veletrhu vědy, který se bude konat zanedlouho, a na týden vědy a techniky, který se bude konat na podzim tohoto roku. Letošní rok je trošičku zvláštní, je to jeden z těch osmičkových roků a v této souvislosti chci zmínit seminář nazvaný Idea československé státnosti, historické konflikty, podstata založení Československa a jeho mezinárodní odkaz. Byla to jedna z prvních letošních akcí k těmto výročím. Upozorňuji rovněž na akademická periodika, na časopis A, věda a výzkum, tím posledním tématem toho posledního byly lasery. S měsíční periodicitou vychází interní newsletter AB, akademický byl ten, a máme tedy také časopis A, Omega, věda pro všechny, což je velice široce zaměřený časopis popularizující vědu směrem k nejmladším generacím. Velice si cením pokračování úspěšné spolupráce s Českou televizí. Ve vědeckém rozhovoru Studia 6 se objevila celá řada špičkových výsledků pracovišť Akademie věd. Úspěchy našich pracovišť a vědců mapoval pořad Věda 24. Řada z našich vědců dostala prostor komentovat nebo vyjádřit se i v aktuálním zpravodajství České televize ve studiu CT24 a na jiných formátech. Velmi oceňuje i zahájení spolupráce s Českým rozhlasem se stanicí Radiožurnál. Připomínám také, že aktuality o dění v Akademii věd jsou pravidelně vystavovány na našich webových stránkách, na sociálních sítích. Toto byla komunikace vnější. Vedle té vnější komunikace se velice snažíme také o zkvalitnění komunikace vnitřní. A tou vnitřní komunikací myslím komunikaci mezi vedením Akademie věd a jednotlivými pracovišti. V uplynulých měsících jsem proto vždycky s oborově příslušným místopředsedou a členy akademické rady průběžně navštěvovala pracoviště Akademie věd. Myslím, že jsme jich navštívili již přes 30. Tady bych chtěla poděkovat za velmi vřelá přijetí a za řadu velice zajímavých poznatků, které se pokusíme využít nejenom v tom propojování ústavu mezi sebou, ale také pro zlepšování podmínek pro práci na našich pracovištích.
V těch návštěvách budu samozřejmě pokračovat, určitě navštívím do konce tohoto roku, nejradši do poloviny tohoto roku, všechny ústavy Akademie věd. A teď se dostávám k té části, která z hlediska odborného nás asi všechny bude zajímat nejvíc, a to je ukázka nebo ochutnávka výsledků naší výzkumné práce. Jsou to výsledky, na které jsme hrdí, nejsou to zdaleka všechny výsledky, jsou to z každé vědní oblasti 3 výsledky, které jsme vybrali společně s jednotlivými místopředsedy na základě návrhu pracovišť. Za oblast věd o neživé přírodě bych zmínila především mimořádný úspěch, kterého v březnu dosáhl tým vedený profesorem Tomášem Jungwirtem z Fyzikálního ústavu. Vyšlo speciální vydání časopisu Nature Physics, které celé je věnováno jeho problematice, to znamená spintronice, a oni tam prezentovali první výsledky nedávno zahájeného evropského projektu, který vede pan profesor Jungwirt, a na něm se kromě Akademie věd a Univerzity Karlovy podílejí partneři z Velké Británie, Německa a Španělska. Celému týmu bych velmi srdečně pogratulovala k tomuto úspěchu. Další zajímavý výsledek je, že výzkum našeho geologického ústavu, Ústavu jaderné fyziky a řady dalších partnerů byl zaměřen na dopady mimozemských těles na povrch Země a na vznik související sklovitých hmot, takzvaných tektitů a dalších typů impaktových skel. Byl podstatně zpřesněn model vzniku těchto tektitů a výzkum se zabýval i určením typu možného impaktoru. Výsledky tohoto výzkumu byly prezentovány v prestižních časopisech, a to včetně Nature Communications. V Ústavu teorie informace a automatizace byly vyvinuty originální metody pro automatickou analýzu dat z videokymografické kamery, která vysokofrekvenčně zaznamenává kmitání lidských hlasivek. A vytvořený software bude pomáhat nebo již pomáhá při včasné diagnostice rakoviny hlasivek a dalších onemocnění a při monitoringu jejich léčby. Teď bych přešla do oblasti věd o živé přírodě a chemických věd, kde badatelé z Botanického ústavu zjistili, že plané ječmeny obsahují překvapivé množství cizorodé genetické informace, která pochází ze zástupců trav, které s ječmeny nejsou příbuzné. Způsob tohoto přenosu zatím zůstává neznámý. Nicméně povaha a množství cizorodé deoxyribonukleové kyseliny naznačují, že k přenosům došlo jiným způsobem než tím klasickým. Podobný přenos u vyšších rostlin je velmi neobvyklý jev a myslím, že se můžeme těšit možná na nějaký velmi zajímavý objev dosud neznámého mechanismu. Kolegové z Ústavu makromolekulární chemie společně s kolegy z partnerských pracovišť vyvinuli a otestovali nové biodegradovatelné nosiče léčiv pro nanomedicínu. Prokázaly se přitom jejich vynikající charakteristiky a také vysoká účinnost. Potvrdila se velmi výhodná farmakokinetika nesených léčiv, která vede ke zvýšené akumulaci pouze v nádorové tkáni, a také významná schopnost překonat vícečetnou lékovou rezistenci při léčbě nádorových modelů. Tak doufejme, že to bude další naděje při léčbě těchto velmi nebezpečných onemocnění. Vědcům z Fyziologického ústavu se podařilo odhalit souvislost mezi náchylností k obezitě a metabolickými vlastnostmi tukové tkáně na základě srovnání 2 myších kmenů vystavených různým teplotním podmínkám. Kapacita tukové tkáně tvořit lipidy a vyplavovat mastné kyseliny do krve zřejmě podmiňuje schopnost jiných tkání tyto mastné kyseliny metabolizovat, a to následně ovlivňuje jak tvorbu tepla při chladové expozici, tak hromadění tělesného tuku v podmínkách nadměrného energetického příjmu. Tak musíme doufat, že boj s obezitou bude mít další možnosti. V oblasti humanitních a společenských věd se autorskému týmu z Národohospodářského ústavu podařilo získat velmi prestižní mezinárodní ocenění 2017 Exeter Prize za nejlepší vědecký článek na světě publikovaný v oboru experimentální a behaviorální ekonomie a teorie rozhodování. Bylo to za rok 2016, ale protože jsme o tomto velmi významném úspěchu nemluvili na prosincovém sněmu, tak ho zmiňuji tady a oceněním velmi srdečně gratuluji. V Tokiu se na přelomu letošního roku konala výstava 100 let českého komiksu.
Bylo to z iniciativy spisovatele Jean-Gaspara Pálenička a odborníku na český komiks Pavla Kořínka a Tomáše Prokupka. Koordinátorem bylo Centrum pro studia komiksu v Ústavu pro českou literaturu. Tematické okruhy obsáhly například prvorepublikový komiks od Josefa Lady přes Ondřeje Sekoru až k Rychlým šípům nebo období komunistického režimu s důrazem na komiksy Káje Soutka. Ústav pro soudobé dějiny ve spolupráci s Filozofickou a matematicko-fyzikální fakultou Univerzity Karlovy vytvořil počítačovou hru Atentát 1942, která zprostředkovává příběhy z období nacistické okupace Československa. Hra je založena na filmových rozhovorech, interaktivních komiksech a autentických záběrech. A v říjnu 2017 byla vydána prostřednictvím digitální distribuční platformy Steam. Pokud zbyde chvilička času na tomto sněmu, tak bychom vám toho ukázali nějaké drobné ukázky. Ve vedení Akademie věd jsme se také věnovali zabezpečení oslav významných státních výročí letošního roku. Jednu akci už jsem zmínila a jako další akce bych uvedla například zpřístupnění knihovny Tomáše Garrigua Masaryka ve spolupráci opět s Univerzitou Karlovou na půdě Masarykova ústavu a archivu Akademie věd České republiky nebo připravovanou konferenci Československo v proměnách Evropy 20. století nebo netradičním formátem zpřístupněnou takzvanou streetovou výstavu Republika Československá, která bude putovat po jednotlivých městech v České republice. Jsem také velmi ráda, že mohu představit velmi aktuální výsledky spolupráce českých a amerických vědců. Ti připravili a otestovali nové látky na léčbu rakoviny. Výsledky jsou natolik slibné, že oslovili zahraniční investory, kteří se rozhodli vývoj léčiv podpořit v té oblasti nezvykle vysokou částkou ve výši 40 milionů dolarů. Výzkum vedou vědci z Ústavu organické chemie a biochemie a velmi prestižní americké Johns Hopkins University. Klinické testy nových látek by měly začít už v příštím roce. I tady ráda gratuluji k mimořádnému úspěchu. Vážené kolegyně a vážení kolegové, vážení hosté, úplně v poslední části své řeči bych ráda formulovala několik obecnějších poznámek k perspektivám dalšího rozvoje vědy a výzkumu v České republice. Myslím si, že by akademická obec i ve vztahu k tomu, co jsem řekla předtím o přípravě rozpočtu a podobným věcem, že by akademická obec měla být iniciativní a měla by participovat aktivně na vytváření systémových podmínek podpory rozvoje vědy a výzkumu v České republice. Zatím posledním počinem, systémovým počinem v tomto směru bylo paragrafované znění nového zákona o podpoře výzkumu, vývoje a inovací z veřejných prostředků. Připomínám, že tento návrh zákona nebo paragrafované znění bylo připraveno sekcí pro vědu, výzkum a inovace pod vedením bývalého vicepremiéra Pavla Bělobrádka. Toto paragrafované znění bylo v srpnu 2017 předloženo vládě, ale ta ho do říjnových voleb neprojednala. Příprava nového zákona však byla také velmi negativně poznamenána neexistencí nějaké ucelené a logické koncepce, což podle našeho návrhu mělo té přípravě zákona logicky předcházet. V uplynulých měsících jsem na toto téma hovořila s mnoha kolegy a přáteli z akademické obce. V zásadě jsme se shodli, že jednou z cest, jak dosáhnout zlepšení současné nepřehledné a komplikované situace v koordinaci a řízení systému výzkumu, vývoje a inovací v České republice, by mohlo být ustavení meziresortní pracovní skupiny, která by byla sestavena ze zástupců klíčových aktérů. Těmi klíčovými aktéry myslím RVVI, Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, zástupce samozřejmě vysokých škol, Akademie věd, Grantové agentury České republiky, Technologické agentury České republiky, Svazu průmyslu a dopravy a Asociace výzkumných organizací. Myslíme si, že by bylo velmi potřeba formulovat věcný záměr legislativních úprav stávajícího zákona o podpoře výzkumu, vývoje a inovací tak, aby se dal důsledně novelizovat, včetně sladění s legislativou Evropské unie, což je věc, se kterou neustále bojujeme. Já bych si proto dovolila obrátit na RVVI a na její zástupce na tomto sněmu, aby podpořila vytvoření takové pracovní skupiny. A byla bych moc ráda, kdyby naši partneři v oblasti VAVAJ se do práce této skupiny aktivně zapojili. Myslím si, že by pro českou společnost i pro státní správu to byl velmi pozitivní signál.
Já už se velmi blížím k závěru svého vystoupení, ale nerada bych opomněla jednu významnou událost minulé doby, protože ovlivňovala naši společnost na přelomu roku i na začátku tohoto roku. Mám na mysli prezidentské volby a v této souvislosti bych velmi ráda, a to určitě nejenom za sebe samotnou, poděkovat Jiřímu Drahošovi za velmi férově vedení prezidentské kampaně a za reprezentaci Akademie věd. Takže děkujeme. Vážené kolegyně a kolegové, vážení hosté, v úplném závěru bych vás ráda ujistila, že Akademie věd je připravená spolupracovat se všemi partnery ve vědě a výzkumu, se všemi subjekty, které usilují o aplikaci poznatků vědy a výzkumu do praxe a v neposlední řadě také s politickou sférou v České republice odpovědnou za oblast výzkumu, vývoje a inovací. Děkuji vám za pozornost.